Vítám tě u prvního videa Shiny Ride. Dneska tady máme Honzu, jeho nádherným jedničkovým páčkem Bavoráku. Ahoj. Nazdar, pane Štěpán. Ale co nám k tomu povíš, je to nádherný auto, vidím, tady máš custom badge, asi to má pěkný blokček. Volitor, atmosféra 180 je to starý, takže tam bude asi míň. OK. Jak dlouho to vlastníš? Máš to nějak nově, nebo to máš díl? No, 4 roku to mám, je to moje první auto. Chtěli jsme, že to byla raritka, tak jsem si lidi docela jako přál a sehnal byl teda vozíček. OK. Hele, je to za dokolka asi předpokládám a asi s tím nejezdíš moc slušně. Jezdím, mám rád své papíry. Kolik jsi s tím nejvíc jel teďka? No, na srata nebo celkově? Celkově můžeme. Tak v Německu na dálnici asi 230. Jo, nádhera, krása. Hele, viděli jsme desítky, že to má Angel Eyes. To je nádhera. Uvažoval jsi někdy o detailingu? Uvažoval, už mi to slibuješ půl roku. Tak jo, tak se asi někdy uvidíme. My jdeme dál, každopádně podíváme se tady na nějaký nádherný autíčka. Takže máme tady další auto, krásný sedanový bavoráček. Ahoj. Zdravím. Hele, co to je a co v tom máš za motor? BMW E46 316i, je v motor 1.6 s objevem 1.9, 77 kW. A nevím, co dá říct o tím. OK. Hele, máš tady nádherný Angel Eyes, vidím. Kolik jsi s tím nejvíc jel? Samozřejmě na německé dálnici, chápeme se? Ano, v Německu jsem měl skoro 200. Hezky. Na to, jaký to má motor. Hele, máš tady nádherné kola, kolikátky to jsou? 17. Aha. A to si kupoval, nebo to máš od původního majitele? To jsem kupoval asi před 2 měsícama. Čeká mě ještě renovace hlavně, protože jsou takový dokřápaný, jako nejsou nakopaný, co jsem rád. Akorát se ten lak loupe a to je tak všechno, musím to nechat oprýskat, no a bude to zase v lesku. Hele, co jsi na tom dělal? Po motorové stránce vidím, že povzadu je to upravené hezky. No, výkonnostně nic, ale funkčnosti je hodně věcí. Teď jsem naposledy řešil jsem chlazení, bo mi praskla expanska, samozřejmě. Měla mi Sahara, tak to buklo, takže jsem vyměnil vodní pumpu, termostat, hadice, expansku. Skoro komplet kromě chladiče a Sahary. A teď to drží krásně teplotu, volnoběh hezky, takže jsem s tím spokojený. Yes, to je paráda. Hele, uvažoval jsi někdy o detailingu? Přemýšlel jsem o tím někdy, že bych to zkusil, jako tak zlehka třeba čištění interiéru, takový základní nějaký vysávání, toto. Jen tak jako zlehka a přemýšlel jsem i časem, že bych třeba zkusil i zvenku rozlešťování a takových věcí polepy, ale to je na delší trať, si myslím. Hele, není problém, my zrovna detailing shodou okolností nabízíme, pak ti dám Instagram, máme nádherné ceny, děláme to tady kousek, takže není problém to udělat, cokoliv si řekneš, máme teďka Summer Sale 50% off, úplně na všechno, pro všechny, kdo si za náma přijedou, máme Summer Sale 50% off úplně na všechny produkty, interiér, exteriér a samozřejmě i rozlešťování laků, jak nám tady kolega sděloval. Hele, já ti moc děkuju za rozhovor a ať se ti daří s autem. Jo, díky moc. Máme tady další auto, limetková 60, nádherné Devlice, akorát nemáme SPZ-ku. Hele, co je na tom dělané všechno? Udělané tady všechno jakože vizuálně, nový světla, faceliftově, protože auto před facelift, objednání černé lipo po kolu auta i hlavně limetková folie. OK. Hele, kolik jsi do toho už zainvestoval celkem peněz? Já myslím si, ještě jeden takový bavorák zainstalovaný v tento auto. Hezky. Hele, koukám, že jsou tam nová kola. Kolikatky tam máš kola? Mám 19. 19, paráda. Hele, kolik to má tak kilowatt? Byl jsi s tím na dynamu, nebo ještě ne, nebo nevíš? Zatím mám 200 kW standardně, ale mám v plánu udělat možná stage 2, stage 3, co by to už konečně nějaký jelo. To mi neříkej, že to nejede, hele.
Bylo by možné se podívat potom pod kapotu? Určitě, můžu teďka to otevřít vám. Tak určitě můžeš. Špinavý, obyčejný M57. Hele, a co tam máš ještě v plánu dělat? Zatím mám v plánu udělat bok, který naboural. A pak přemýšlím udělat světla. A pak přemýšlím, co bych to auto nalakovat do zelena. Protože folie samozřejmě hezká, ale ne tak vypadá hezky, jak by to chtěla. A kolik jsi s tím užil? Maximálně, samozřejmě na německé dálnici, že? Maximum. Kolik? 260. Hezky, nádhera. Tak jo, díky za rozhovor a my jdeme na další auto. Máme tady další auto, nádherná dvojková ovečka po faceliftu. Hele, máš nádherný světýlka na to, nádherný medová plástev. Hele, kolik z toho vytáhl? Kilowatt? Je to stok, no, bohužel. Je to stok? Nevadí. Hele, kolik si dával za úpravy takhle, no? Jenom na vizuál? Tak já jsem moc nedával. Tak 80 000. Hezky. Jako za 80 je to nádhera. Jenom ta maska, no, stála 5 000. To jsem koupil asi až moc jako peněz, jsem za to dal. Hele, viděl jsem, že tam máš nádherný světla vzadu, nádherný zatmavení skel. To jsi dělal asi někdo profesionál, nebo jsi to koupil? Tam tak bylo, ale myslím si, že to někdo dělal určitě. Jasný. Tady v Olomouci. Hele, kolik jsi z toho vytáhl maximálně někde takhle? 225. Aha, tak to je nádhera. Hele, to je nafta nebo to je benzín? No, nafta. 2 litr nebo 1,9? 2 litr. Takže 103 kW? Nebo 125? 125. Nádhera, nádhera. A máš s tím ještě nějaký plány? No, nový kola asi, už ty černý jsou taky moc. A nevím, no, co dál. Možná nějaký čip ještě, uvidíme. Hezký, nádhera. Tak jo, já ti děkuji za rozhovor. La la la